Tak máme za sebou vítězství proti Komertě. Byla to výhra hodně odbojovaná a odpracovaná, je to tak? Jo, určitě. Já si myslím, že to bude každý zápas odbojovaný, odpracovaný, jinak to bohužel nejde. A jsem rád, že jsme to dneska zvládli. My jsme na Kometu skvěle vlítli v první třetině. Čím to bylo? Tak říkáme si to už na tréninku, prostě ty první třetiny jsou důležitý, ty vstupy do těch zápasů jsou důležitý a zatím se nám to daří plnit. Střelil si gól úvodní, takřka ve druhé minutě, co se ti honilo hlavou, když jsi střílil? Tak byl jsem šťastný, samozřejmě jako dá gole, je prostě super. Zároveň si hned poté asistoval na gól Smolyho, nějaký tvůj komentář? Tak já jsem vlastně tady tu rozehrávku, už párkrát jsme trénovali na tréninku a já jsem tam Smolimu to poslal prostě podle manťáku a on si s tím poradil, myslím si, že dobře. Skóre po druhé třetině bylo nicméně 2-1, co jste si říkali v šatně před třetí třetinou? Tak hrát prostě pořád stejně, hrát svoji hru, hrát jednoduše, nevymýšlet blbosti, hrát zodpovědně a to díky čemu jsme dneska vyhráli. Vzali jste si nějaký ponaučení z Litvínova, kde to skóre bylo v podstatě stejný? Tak určitě, jak jsem říkal, nedělat blbosti, plnit si svoje role a hrát odpovědně. Co říkáš na zakončení Míry Petlíka na gol na 3-1? Jako bylo to neskutečný, co si budem. Parádní. Hraješ ve spolupráci s Martinem Němčíkem, jak ti to sedí, tato spolupráce? Tak já si myslím, že si začínáme rozumět víc a víc. Komunikujeme spolu denně, chodíme na videa a myslím si, že se to zlepšuje. Jaká je pro tebe zatím ta atmosféra v této sezóně, kdy klub slaví 100 let výročí? Je to parádní, fanoušci jsou skvělí, plný zimák, řvou tady, je to parádní, užívám si. Díky. Díky. 1+4 zatím, to je docela snovej vstup. Tak snovej vstup to je určitě a bylo by fajn, kdyby to takhle pokračovalo, ale důležitější jsou 3 body pro tým a že je budeme pravidelně sbírat. Ještě po té osobní stránce je to pro Tomáše ten návrat do extraligy, jak jsi se představoval? Tak já si myslím, že si asi každý představuje svůj návrat do extraligy, jak nejlíp to jde a ohromně si vážím toho, jak se to zatím daří. Udělám všechno pro to, aby to tak pokračovalo, aby jsme vyhrávali. Dneska slavili v kabině 2 Jaromírové svátek, měli jste tady trošku hlavě, že takový dáreček? Vůbec, upřímně vůbec.